Tudom, někde banku vidím, je fond. Mám kudat sedler, vole, sklo, všechno. Chci do kufra na hazard. Ne, Newton, pozdraví, kopan Hazard. Hazard. Ahoj. Ahoj. Natáči, budete večer v pola. Čus. Já to neumím, ne. Já už jsem zapomněl pravidla. Budeš muset ty, vole. Ne? Velký offside. Já měl bych si kladou. Kula já, vole, přijímíro. Ty jeho kolenem hajzle. Ne, to nemusíš jako lítat. Nebo mladý vole. Já jsem to spadla z hokejem. Normálně jak pýtaš tady na jedné půlce, no ne? Ani obsah je jak vlastně to bylo. Ale jenom je, to je zase, ne? Ten je na jejich straně a tuto, jo? Zvánej, ale ty jdeš potom domů? No jedu, já se tu přijel, bude malo. Hodíš mě na hřiště, jo? No a víš co, po cestě vyberu prachy, nebo? Jo, jo. No? Já jsem tak stíhal dneska, ty vole. Dobré. Pojď, pěkně. Pěkně. Výborně, Vojto!
Pěkně. Pojď do strany. Honzo, do strany hry. Sorry. Pěkně. Dobře, pěkně. Dominiku, přihraj si. Dobro. Andrej. No jo, no. Ríšo, půj. A pojď do strany, do strany. Ještě Ondro. Ondro. Pepe. Pojď hlavu. Nevadí, dobře. Ne tím středem. Pojď do strany, ale. Pojď tady, Ríšo. Ne, odkopni to! Oni to ještě nemají naučené, když kluci, že to má pracou, že jo? Roztahuj! A už to jde k laně! Výbore, počkej, Adri hraje, pojď si hrát s ním, že je obsazený. Pojď Ríšo, po sebe. Pojď Ríšo, pojď, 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 atakuj, atakuj. Dobře, vidíš, mám to málo. Pojď, pojď. Adri, Adri. Do sebe, Ondro. Do sebe, urejte malo. Bojo.
Dobře, dobře. Pojde, Šimo, pojde! Pojde, běž, běž, běž! To běž! No, mám! Tady, pojď, ale to jsou tvoje balony, jo? To musíš ti hrát! Nechám, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! To je ono, a pojď rychle! Pojď tady do strany, výborně! Ještě! Pojď ještě, pojď, pojď, pojď! Výborně, Rysu, on tu roztahuj hru! Pacha na offside. Luky, běž do toho! Puta! Dobře, pojď ven! Vylez ven! Dada! Vylez ven! Dobře! A pojďte! Dobrý! Pojď na balo! Půjďme ze strany s tím balone! Pojď, pojď! Zrychli! Pojď sam! Pojď sam! Běž, Luky! Pěkně, pěkně šimí. Dobrý, pojď. Pojď, pěkně. Luky vál tam před bránu. A bí. Dobré. Dobré, Luky. Dobře, dej to ven! Pojď!
Pěkně, dobře. Počkej, od zpátky, Paťo. Už, Adri, pojď, ať hraje rukou. Tak se to ono. Pati, sem, pojde, pojde. Pati, pojď, musíš, tady musíš být. Proč je prostě? Tady musíš být na té lajně, jo? Luky, jsi v offsideu. Pada, pozor. Luky, jsi v offsideu. Pěkně, Kubi. A druhá strana, druhá! Luky, běž do něho, tělo! A běž, Luky! Thank you.
Pojď sem, Paťo, k sebe! Vy si překážíte! Dobře, Paťo! Pěkně. Pojďte, vyvážte! Udro, udro! Pojď! Jiska, ty půjdeš do zálohy? Ven! Pojď tam! Pojď, dora! Ano, branka ty prvná, ne? Taky myslím. No? Kde je Zuky? Pojď! Pojď do něho! Dobře. A běž do toho, Luky! Běž do něho, Luky! Běž do něho! Thank you.